Takže ahoj všichni, co se díváte. Určitě jste si nemohli nevšimnout, že mám úplně jinou barvu vlasů. Jsem tmavovláska, přebarvovala jsem to několikrát, ale mám na to video, tak potom to dám do videa, tak uvidíte, co jsem prováděla. Ale proč vlastně natáčím dneska? Já jsem vám slibovala, že už se vlastně neuvidíme do konce tohohle roku, ale uvidíme se, protože mě teďka právě přišel Ladybox, přivezl mi ho kurýr vánoční a já jsem na něj úplně zapomněla, že jsem se ho objednala, takže mě teďka přišel, jsem byla strašně ráda, protože ta krabička je teda neskutečně těžká. Já ji s váma rozbalím, já už jsem tady už jsem odloupla tohleto, aby jsme se moc dlouho nezdržovali. Jo, takže je to úplně klasická ladyboxácká krabička s kytičkama růžová a ladyboxácká tady ta, prostě krásná, ta je červená, to je nádherný. Jo, to je fakt vánoční, krásný. Tak jim dáme teda, jsem na ní moc zvědavá, protože je docela fakt těžká teda, zvláštní, hodně těžká teda je, no to je pěkná, takže takováhle, pěkná krabička, ta je fakt hezká, vánoční, otevřeme. Jo, tak ten vnitřek, to je nádhera, to je fakt krásný. Oni mají fakt hezký ty krabičky. Oni jsou taky bytelný, já je vždycky používám pak na různý jako láčky nebo šminky nebo tak. Takže takhle je vlastně ten Ladybox. Tadyhle máme teda... Jo, tak to je vlastně o těch výrobkách. Už vidím, že jich je tam docela dost. Uvidíme. No, je to docela pěkně teda naplněný. Tadyhle je ještě něco. Palmers účinkuje, jsem toho důkazem. Je to nějaký máslo kokosový nebo bambucký nebo nějaký nastrie a pajzévky. Takže to se pak taky mrkneme na to, co to je. No a takže takhle je ten balíček teda. Je tam toho teda docela dost, tak jsem zvědavá, co to jako, jaký výrobky tam budou, ale už to vidím trošku. Spousta je tam teda těch vlastně vzorečků. To jsem docela taky překvapená. Jo, vzorečků tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 takovýchhle vzorečků, na ty se pak taky podíváme. No a mohli bychom se nejdřív podívat teda na ty velký plný balení. Takže jedno plný balení, co já tady vidím, tak je tady od Žaji. Já teda Žaju moc neznám, ale vím, že spousta z vás je s ní spokojená. A tady to je zrovna osvěžující sprchový gel Limeta a citrus. Tak to docela vyzkouším ráda. Protože já mám citrusový vůně celkově ráda. No a voní to teda úplně, to je skvostný. No to voní nádherně, opravdu limetka, citrus, krásný, osvěžující, plný balení 270 to má mililitrů, takže docela veliký, tak to vyzkouším, takže to je osvěžující sprchový gel, tak to se těším. Pak tady je takový nějaký větší balení, nevím co to je, ale něco na ruce, Anatomical Hand, plné balení. Dezinfekční gel je novinkou v sortimentu Anatomical. Dezinfekční gel využijete kdykoliv během dne ve chvílích, kdy chcete mít čisté ruce a umytí vodou není možné. Jo, tak to jsou takový ty pohotovostní vlastně, docela to i hezky voní, s pumpičkou, takový ty gely, jak jsou vlastně, tak tohle to asi bude nějaký krém. To vlastně můžeme zkusit. Jo, tak to je pěna taková. Jo, tak je to takováhle pěna. A ona se celá vlastně úplně rozpustí. No ale krásně voní teda. To je teda úžasná vůně. Tak tohle to teda jsem taky docela... Voní to dobře. Jo, to je pěkný. To je fakt pěkný, no. Takže to je takováhle pohotovostní vlastně na ty ručky. To se hodí do každé kabelky, já to používám pořád všude. Takže to je bezva, to jsem docela ráda. Pak tady máme nějaký větší balení Body Gloss. To je cestovní balení teda. Takovejhle krémík. A je to teda bohatý luxusní krém s obsahem bambuckého másla. Pečuje a zjemňuje pokožku. Obsahuje třpitivé částečky, které dodávají lesk. Pokožka je po použití hebká a zdravě zářivá. Pro silvestrovskou párty a nadcházející plesovou sezónu. Tak to teda jsem zvědavá, to vyzkoušíme. A to bude asi nějaký teda s třpitíčkama, to nevím, zkusím to takhle čmárnout.
Nepřijde mi tam teda nějaký... Aha! Tak ono se to takhle leskne, jestli to vidíte. A je to takový jako... Jo, vidíte, jak se to třpětí. Tak to bude asi taková jako třpitivý, jenom jako... Ale tak jako docela pěkně to voní, jakoby čokoládově. Jo. A je to teda hodně příjemný, no. Asi se to bude takhle lesknout jakoby na té pokožce, na té kůži. To je docela příjemný teda. Tak to vyzkoušíme. Takže to je takovýhle másílko. Tak to je. Tak, co tady máme dál? Jo, dál je tady takovýhle, vypadá to, jo, oční stíny, Ladybox Vánoce. 100% přírodní oční stíny, kosmetika obsahující minerální pigmenty, které přilnou k pokožce a díky tomu vám líčení vydrží celý den. Ve speciální Ladyboxu edice pro vaše vánoční nalíčení. Takže využijte tento oční stín pro naplnění a sestavení vlastní magnetické paletky kosmetika. Aha, takže jsou oční stíny, jsou teda jako matný, hnědý, což já asi využiju, ovšem teda magnetickou paletku teda na to nemám a asi si ji ani pořizovat teda nebudu. No, takže asi tak, no. Tady teda jinak jsou asi 3, jedny jsou světlý, tyhle ty hnědý a tady jsou ještě nějaký šedý, myslím, no. Tak uvidíme, to zkusíme, využijeme určitě. Takže to bychom měli další plné balení, to už je 3. Pak tady je teda ovocné sušenky, to jsou lesní ovoce. To jsou, myslíte si, že už vás sušenky nemohou překvapit? Biskvit vás přesvědčí o opaku kombinace sušenek a náplně s osvěžujícím šťávou a sušené lesní ovoce vám připraví zážitek přímo explozivní. Tak to je taky plné balení teda. Sušenky určitě spapkám, zkusím to, lesní ovoce. Já mám tyhle docela ráda, tyhle racio, takže já si je docela kupuju, takže zkusíme. No, co tady máme dál? Pak je tady nějaký štěteček, Ladybox, takovýhle růžovej. Štětec na oční stíny plné balení. Plochý štětec je ideální pro nanášení očních stínů. Speciální edice Ladyboxu štětců má praktickou krátkou rukověď, na které je vyražené logo Ladyboxu. Štětec použijte pro aplikaci podkladu nebo pro vystínování a konturování očí. Tak jako ten štěteček je moc pěkný teda. Štětců není nikdy dost. Štěteček fajn teda a docela je hezký teda i no, i když já teda na tu růžovou zrovna moc nejsem, ale štěteček je moc pěkný. Takovejhle má, docela se dobře drží a teda ty štětinky jsou hodně příjemný, teda takový opravdu příjemňoučký, jo, opravdu jsou moc příjemný. Takže to je takhle. My jsme měli štěteček, no a poslední, co tady mám a kvůli čemu jsem si vlastně pořizovala vánoční Ladybox, tak měla být nějaká tadyhle, aha, ona je to od Jordany, Made in USA, takže jsou vlastně tady ty laky na nehty, měla to být nějaká úplně převratná novinka, teďka úchvatná textura se to jmenuje, úchvatná novinka, jsem na to byla strašně zvědavá, co to teda bude za jako převratnou novinku v USA, je to prý děsnej hit teďka, takže a je to Jordana texturovací lak na nehty plné balení. Já mám teda takovou fialovou, temně fialovou barvu, sice ono to vypadá teda na tom videu modře, ale ona je teda úplně fialová, jo. Fialová, kde bych vám to tak... Jo, já mám tady takovouhle fialovou vlastně, tak ona je vlastně, vůbec to není vidět, že je to fialový, ale je to takováhle barva fialová, akorát teda temnější, mnohem temnější, jo, taková až opravdu temně fialová. A to je teda, co to je za novinku teda? Lak na nehty má velmi populární a trendy konzistenci tekutého písku. Po nalakování zasychá do nerovného povrchu, který vytváří efekt texturovaného písku. Lak je skvělý pro rychlou manikúru, bleskově schne a texturovaný povrch odpustí nedokonalosti. Tak mě to jako nějaká převratná novinka nepřijde, protože u nás vlastně máme vlastně takový ty smyrglový, že jo, teďka se nemůžu zrovna vzpomenout, od který firmy to je, ale já jich mám asi 6, teď jsem na ně dělala taky jako video, tak to vůbec nechápu, co je na tom teda jako za strašně převratnou novinku.
Třeba to došlo do USA teprve teď, což pochybuju teda. No nevadí. Já jsem si to hlavně kvůli tomu teda koupila, kvůli tomuhle laku, ale to teda mě moc jako nedostalo, no. Tak to nevím. No nic, tak to je všechno. Ještě se tady teda koukneme tadyhle na ty vlastně vzorečky. Vzoreček je tady od Mixy. Mixa vyživující krém na obličej a tělové mléko. Sada vzorků. Takže to je asi takhle. Tělové mléko, regenerace promašťující tělové mléko. Takhle. Pak je tady ta druhá Mixa vlastně, tak to je na obličej krém, vyživující. Ten myslím, že zrovna i mám normálně v tubičce. Co tady máme dál? Pak jsou tady ty Siberica Natural. To jsou vzorky přírodní kosmetika Natura Siberica, je vyrobena z bylin a rostlin ze Sibiře a Dálného východu. Tyto rostliny jsou velmi unikátní díky vysoké koncentraci a výjimečné trvanlivosti účinných látek. Konečně kvalitní certifikovaná přírodní kosmetika za skvělé ceny, která je dostupná každému. Takže to je takovýhle jeden a druhý vzoreček. Tohle je krém na ruce. A je to takový, jako vevnitř, takový jako blátíčko, takový hutný, hodně hutný je to, jo. A tohle je, myslím, že tady je maska na obličej. A já mám tyhle přírodní produkty teda ráda, začala jsem je mít teďka docela dost ráda. Upadlo, takže a teďka mám tady teda, jo, to bude tohle asi k tomu letáčku. Tak to jsou nějaký tadyhle s vitamínem E, kokosové máslo s vitamínem E. Takže se tady podíváme na to. Kokosové máslo. Tak, tady nemůžu najít nikde. Kokosové máslo. Jo, tak to bude asi tady to, pro ty maminky. To už já asi nepotřebuju, ale je to tady zpevňující máslo. Náš výrobek vám pomůže získat pevnou pokožku již za 6 týdnů. Unikátní kombinace 100% čistého kakaového másla, kolagenu a elastinu a bambuckého másla zpevňuje pokožku a upravuje její zabarvení. Zároveň ale také zlepšuje její elasticitu a texturu. Ženšen a vitamin E pomáhají vyživovat a obnovovat nataženou kůži. Silný antioxidant koenzym Q10 stimuluje kožní buňky pro jemnější tón pleti. Takže to je tady to. Kakaové máslo. Mělo by vám to teda zpevnit asi pokožku, jestli jsem to dobře pochopila. Získejte zpět své tvary rychleji. Takže asi po porodu možná získáme své tvary rychleji. A tady to, nevím, s tím vitamínem E, to bude asi něco podobného. No, taky jako s vitamínem E vlastně a je to taky to kakaové máslo. Tak to jako je všechno vlastně, co bych vám tak jako ukázala, víc toho není. No, že bych z toho byla úplně nadšená, tak to taky nejsem, ale zase zklamaná taky ne. Není důvod, jako je toho tam docela poměrně dost oproti listopadovému Ladyboxu, tak je tohle docela jako bohatě naplněný teda. Jo, je tam dost těch výrobků. No a teda štěteček docela jsem ráda za štěteček, ten lak taky samozřejmě vyzkouším. No a co mě se teda strašně líbí, tak tato vůně teda toho sprchového gelu a jsem ráda docela do kabelky, protože už mi to dochází, tak za ten gelík nebo tu pěnu vlastně. No a na Silvestra vyzkoušíme tohleto máslo vitamínem E. Teď si jdu zbaštit tyhle sušenky, nalakovat nehty a tak. Musím říct, že tyhle krabičky jsou teda moc pěkný, ty se jim opravdu povedly, jsou krásný. A to by bylo asi dneska všechno, takže asi spochybuju, že si ještě objednám někdy, možná někdy v budoucnu nějaký Ladybox. Zase mě to tak jako neoslovilo, nepřekvapilo zas až tak moc, ale říkám, to je na každém, co se mu líbí, co se mu nelíbí. Každopádně za ty peníze to určitě jako je, jo, myslím si, že to je bezva. Takže to tak asi. Tak se mějte krásně všichni. Doufám, že se vám to aspoň malinko líbilo. A hezký den. Ahoj.